Takže druhá posádka z Jeseníku, zdravé na Prahy, rodinný příslušníky, posádka 66, Pavel Urban a Petr Moc. Tak, máme tady Černou Imprecu ze stáje Jeteříha Group, tady těch zástupců té stáje bylo několik, teďka tedy s posádkou Petra Filipová a Veronika Teplá startují na vozidle Subaru Impreza, tedy vozidlem s pohonem všech 4 kolovou náprav. Na minulé soutěži ještě startovali s dvoukolkama, ale teďka, který je jejich premiéra, aspoň v mistrovském závodě s tím, aspoň co do objemu motoru nejsilnějším